vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Po Boleslavovi ukruteném usedl na trůn jeho syn, Boleslav II. Pobožný. Jděte, stavějte kostely, zakládejte kláštery. Já jdu zatím založit biskupství. Za Boleslava Pobožného se v Čechách dařilo i hospodářsky. Skvělé! Toto šlape! Paráda! Není nad to, když na hradě sedí ekonom. Ekonomika nám šlape dobře. Jen ti slavníkovci. Jak jen jim citlivě vysvětlit, že v Čechách budeme vládnout my, Přemyslovci? Boleslav naprosto přesvědčil slavníkovce, že jeho způsob vlády je ten lepší. Pravda je, že ze všech slavníkovců to přesvědčování přežili jen dva. Toho času v cizině. Hurá! Ať je Boleslav! Sláva Přemyslovcům! Tak Boleslav II. Pobožný sjednotil Čechy pod vládou rodu Přemyslovců. Slavníkovci se zachránili jen dva, oba díky nepřítomnosti. Jedním z nich byl svatý Vojtěch. A o něm vám povím příště. Aha.